sebe na naše webové stránky, můžete nám www.kapela.cz. Dneska na to určitě bude čas, protože je tady úplně strašně moc věcí, co dělat. A my pro nás máme takovou písničku, která se jmenuje Infuze. Takže kdyby už se dneska večer nemohli, tak se jíte Infuze třeba ve formě plzeňskýho Pranzera. Tak, vidím, že si to zatancovat, to je Bez nocí, na letě na kopcích, opačte tající dláně.